Ahoj, zdravím vás, Gluz, Venture Brothers, z vašeho dílu FIFA 21 Ultimate Team, kde to dnes ničme rozhodně všechny. Zdravím vás z vašeho draftu, nejde tady už 2000 lajků, napiš do kontaktu, špatný den určitě odbere se zvanečkem morci a my co, my nebude zdržávání, půjdeme rovnou na to. Ty úvody pořád zrychlují a zrychlují, protože jsem kámo Kante v plících. Ty vole, jaký Traore, vidíte to Traore, co tam svítí, kámo, za tu kartu to vidím poprvé v životě. Hej, v této FIFA jsou takové karty, o kterých svět v životě neslyšel, ty vole, každý má 97 rating, ty vole. A každému je to k hovnu, protože když máš tým, který má full 99 rating a hraješ proti týmu, který má 99 rating, tak si to všechno zneguje borci a celý zápas stojí za hovno, to si uvědomte. 99 rated karta je dobrá proti 80 rated kartě, ale proti 99 rated kartě jsou úplně dvě ty karty úplně stejně na hovno, borci. Žádná zábava, nula borcovinek a my co, my jdeme na draft. Borci, dneska budeme vybírat draft nejrychlejší. Budeme vybírat podle rychlosti, podle pace, bráško, a vybíráme jenom ty nejlepší sprintery na světě. Takže co, zaplatíme 15 000 vydřených coinů a vybereme si nějakou krásnou úšatou nebo nádhernou formaci, která nás dopraví do, kámo, velkého světla všech světů. OK, 4-4-2 zatažená, 4-2-2 normální, 3-5-2, 3-4-3, dáme 3-5-2, borci, protože my jsme ofenzivní maniaci. Kámo, to si děláš prdel, ne? Já nechci brát Baileyho. Já nechci brát Baileyho. Ty vole, já jsem Ronaldinho. Neskutečné, bráško. Dobré, hoši, já jsem se překlepl, borci, jo. Děkuju. A okej, okay. Největší pace, borci, okej. Okay. Ruben Sobrino, bráško. Rubene, pojď za mnou, výborně. Vyberem nádherný draft, bráško, který všechny přesvědčí o samý borcovinka, výborně, Gabriel Jesus. Neymar, nic, tak nic. Okej, okay, nevadí, hej, tak toto mě začíná docela srát, kámo, zatím. Okej, okay, Golovin, vypadáš pěkně, no ty vole, já jsem tak tajně doufal, že co má pace, to je nejlepší, ale jak se na to tak dívám, tak ne úplně vždycky platí toto pravidlo, že ano, pá, dámy a pánové. Okej, okay, jdem, pokračujem dál. Tady je Moises, výborně, bráško, výborně, tady zelené linky k Ronaldinhovi, tyhle, to bych si ani v životě nevšiml, kdybych vybíral normálně, okej. Okay. Varane, 87, no to si píš, to beru, 1-2, bráško, pojď, bráško, pokračujem. Tomori, bráško, 87 pace, no na pána, kámo, nám nikdo neuteče. Jak to vypadá tady, Jose Fonte nebo Bartra, bráško, máme tady na výběr Jose Fonteho nebo Bartru. Vezem Jose Fonteho, protože on je tady s Golovinem Machem, no tak to jsem nečekal. Okej, okay, krása. Tady je taky rychlost, to jsem mi naučil, když jsem to natáčel poslední, že golmani mají taky rychlost. Neuer má 57, takže Neuer má 57, takže berem Neuera, výborně, tam není moc velká chem, ale uvidíme. Pak je tu Navas, který má 57, výborně, takže toto vyměníme takto, výborně. Fonte má aspoň nějakou chem a pokračujem dál. Kámo, to se tak těžko vybírá, když víš, že potřebuješ, kámo, někoho jiného, no nevadí, pokračujem. Korčia, bráško, vůbec nevím, jak se čteš. Já se na to můžu vysrat normálně, vole, já se na to můžu normálně vysrat. Já nechci Lukase Mouru, já nechci Lukase Mouru. Bastian Schweinsteiger, já to dělám pro dobro. Já to dělám pro dobro z kčítku, borci, já to dělám pro naše dobro, pojďme, pokračujem dál. OK, co máme tady? Tovan, Bruno Penaldes. Aha, vezmem Tovana, vezmem Tauvina, pokračujem dál. Ko tu máme, hej, Harry Kane, Team of the Season, ale máme tu Mohameda Salaha. Mohamed Salah, OK, Mohamed Salah, pokračujem dále. Davieska, OK, máme Davieska, pokračujeme dále, máme tu Sterlinga. Oh, Tavernier se zjevil, aby nám ukázal cestu. Pokračujem dál, Sterlingos. Máš tam chem? No na pana, kamo, Sterling to byl. To byl kau aspoň. Armstronga, o, Novák, bráško, pane Novák, pojďme za mnou. Bouanga, bráško, ne, Laxal, ty vole, on ještě hraje o FIFU, jsem chtěl říct, ne, on hraje, on je ve FIFA, jo, kámo, FIFA 14 Legend normálně. A poslední, o, Legenda Smolov. Tak borci, máme tento krásný tým, asi větší chemistry už tam nedosáhneme, každopádně poměrně to vyvážem, když se na to podíváte, obrana je naprosto výborná, záloha je výborná, ofenzivní záloha výborná, kraje výborné, místo tady na hrotu, místo Robena, Sobrena, nebo jak se jmenuje, bráško, budeme střídat ty vole Oršíče, kterého prohodíme za Sterlinga, Sterling bude s Gabrielem Jesusem, dva hroťáci, výborně, skloňování hadra, nebudeme zdržovat, jdeme na to, dáme hledat, bráško, potkáme nějaké borce z Borcova, které zničíme naprosto.
naprosto levá, zadní pravá, kámo, patičky, kámo, škorpion, kinky, jedeš domů, bráško, výborně a jdeme na to. Výborně, proti nám je Neymar, proti nám je Martin Neymar, roz na SZ-ku, bráško, to dáme jak nic, bráško, tam nemůžeme mít chem, má tam 7 chem, určitě tam má 7 chem. Tady to uděláme náslovně, Sobrino, tady Sterling, kámo, prostě usmívavý Sterling, který nejradši padá na zem, prostě jde nahrod, jo. Tady dáme určitě, kámo, největší důvěra, kámo, bum, bum, bum. Určitě jsme už tady protáhli, výborně, golovinci taky protahuje svoje kolohnáty, výborně, a my nebudeme zdržovat, budeme rovnou na to, bráško, takže co? Hrajeme PS5 verzi, která nám zajistí vítězství, kámo, a žádný smutek, přesně tak, protože Sobrino nechce být střídaný. Sobrino! 75 rating! What the fuck? Jak si to prošel? Legendo, Piro, tam jste házeli. Ty vole, kámo. Hej, kámo, tak to normálně čumím tady toto. Hoši, klasika. Hrajeme na formaci na 3 obránce. To znamená, že buď my rozválcujeme ho, nebo on rozválcuje nás. Nic mezi tím se nekoná. Jo, jenom aby jsme si to upřesnili. Kámo, tak Sobrino, nejlepší střídání světa, kámo. Borec, ty vole. Borec má být střídaný, ty vole, v pauze. Pěkně. Ale on prostě před tou pauzou dá gola, on ho prostě dá, on rozehraje, ty vole. Hej, kámo, tak to byl legendární gol, jak nechceš, ty vole. A toto je, kámo, Ronaldinho Gaucho, toto je Ronaldinho Gaucho, bráško. Ronaldinho Gaucho, bráško. Ne, on to stihl hlavou, kámo, Loris, ty vole. Plešatá hlava, kámo, vysoké čelo v gaťách, dělo. Ne, to není vůbec dobré. Bastian Schweinsteiger, kámo, s World Cupem v náručí na fotce, ty vole. Ty vole, na vás chyta. Hej, docela zatrnilo. Jaký faul? What the fuck, co? Ten je... Hej, co písklo? Já jsem to ani nesledoval normálně. Ok, ještě, že to není penalta hlavně. Hlavně, že to není penalta. Hej, ten Baggio z vrchu vypadá. Ten Baggio z vrchu vypadá Cavani, popravdě. A docela mě to mate, ty vole. Protože Cavaniho se bojím 3x víc než Baggio. On dal dolů, bráško, co budem dělat? Já jsem říkal, že nesmí. Bamba. Ty kokos, tak to kdyby vyšlo, tak by to bylo fakt jakože neskutečné. Hej, on má prostě to z Neymara, borci, chápete to? On má to z Neymara a má ho utopeného prostě na střední záloze, chápete to? Já ne, vole. Já to nechápu. Neymara, Team of the Season, kámo, Martin, Neymaro se, Vojta, Neymar 4D, utopeného, kámo, jak utopenca, ty vole, na střední záloze, na 7 chem, možná 8, teoreticky 6. OK, fejkový Cavani, alias Baggio, tak ty jsi marný. Pojďme, borci. Hoši, tomu to jak se říká, ty vole, pojď do mě. Hej, viděli jste tu kombinaci? Hej, normálně vyčvachtané, kámo, jak kačenky, ty vole. Naprosto na pána, ty vole, Borec nevěděl. Borec, kámo, na tahu. Podívej, Fonte. O, Fonte, podívej. Cože? Fonte. Fonte, co to bylo, vole? Ne. On má první střelu! To moja chyba, obrovská chyba, kámo, obrovská chyba na srdíčku. Myslel jsem si, že jsem lepší než on. EA mě potrestala. Fotbal mě potrestal. Ne EA, ale fotbal, kámo. Fotbal mě potrestal, podívej. Za co má Bastian žlutou? Ruben to má, vole. Ruben Diaz, vole, zase sbírá rubíny. Máš tady Sterlinga, vole, Sterlinga, kámo, nemáme ho rádi, protože co? Anglie, kámo, vole, kdo má rád Angláni, vůbec nikdo, bráško, protože dáš takto, takto, posadíš na párek, vystřelíš, zaškol, nazdar, Sterling, vole, co? Klobouček ti dává normálně. Ráhem, to je skoro jak Ráhul. Hej, vole! Co jste dělali, vy malátní pánové z Moraví? Co jste tam vyvedli, malátní pánové z Moraví? Vinko jste si naléli, z demižonu váleli. Auba, vole. Hej, ta obrana není vůbec semklá, borci. Vůbec není semklá. Žádná hudba nehrála, nic, ty vole, on tam sprintu jak nic, ty vole, kámo, medový auba, kámo. Tak co tady zkoušá, vole? Tam byl balón. No přesně, tam byl balón, vole, fejkový Cavani nevěděl. Já vím, je to Baggio, borci. Až tady, asi nabíhá krásně. Sterling, vole, zasekne, ty vole, tak to dá, výborně pod sebe, kámo, na prdel se už hme, výborně. Sterling, vole, ještě, že tě na tom rotu má. Právě Sterling. O, taekwondo, vole. O, nebyli, Ronaldinho, nebyli. Ronald, nebyli, slyšíte hudbu? Neslyšíme nic, vole, hrajte, kámo.
hrajte! Jak tady může se tak otočit a být tak volný, vole? Jak? To jdi někam! Já? Ten golman to chytne! Keylor to chytne, vole, mu se odrazí přímo na pele. To nebyl ani milimetr vedle, to bylo přímo úplně ultra na pele, hoka. Amo, co to je toto? Špatné, vole, on jenom sprintuje. On jenom sprintuje tento hošánek. A góly střílí jenom tento hošánek. OK, medový auba. On na nic jiného nehraje. Ten bodec fakt reálně na nic jiného nehraje. Hej, tady s tou obranou musíme něco udělat. My nemůžeme totiž hrát nátlak, my musíme hrát stažení, brácho. My musíme hrát stažení, protože to nejde tak to hrát. Jako úspěch být ču sreča, neželím da se folíram. Deci kojoj treba, já ču probat i da dolíram. Na sou bacan karte, dobro znam da me znáte. Bolce pa i dašle, zovíte me mape. Zrojili je brate, alo staje karakter. Tribina viče, Kylian Mbappe. Svi su chteli da zagrizu, ale to me u Parizu. Lovu daju troše, da bih njima bio blizu. Ja bih rešetao meže, vrteo se kao či. OK, Ronaldinho. Biti kada stasan, kada već sam tako snažen, ali ne pravim se važan, nikad neću da talasam, to nije moj. Oho, Ronaldinho, ty jsi chtěl už velké soustíčko. Tak ale co to bylo? Joši, jdeme do druhého kola, vyhrali jsme 6-4. 6-4, 6-4, Počkej, co měl ten borec za tým, já jsem si to vůbec neuvědomil. Kámo, proč ještě mu hraju? Ty, co to dělá týpek za... Co to je? Co to je, brácho? Ty jsi mě zradil? Já vůbec nevím, proč ještě mu hraju, kámo, a ten týpek hrál nějak dobře normálně, ty vole, co? Ještě jsme si ten minulý zápas užili. On prostě převezme míč a musí si udělat klíčku, než nahraje. To je prostě dané. To je prostě u toto týpka dané, on vyrůstal totiž ve šlechtickém rodu. Takzvaných five-star skillerů. A borec je dobrý. Kámo, ten borec je fakt dobrý. Ten minulý zápas, ještě jsem rád, že jsme si s tímto týmem užili ten minulý zápas, protože tento týpek je fakt jakože o dvě třídy lepší než já, jako. Ne, to nejde. Borci, toto je konečná, ten týpek je fakt ultra dobrý, ty vole. Obyčejný Mbappé, ten Mbappé ho hraje jak to z Mbappé, ty vole, já tady nemám nic, borci. Hej, doufám, že jste si tento díl užili stejně jak já ten první zápas jsem si moc užil a jsem moc šťastný, kámo, že jsme si dali takové krásné goly, že jsme si zaskillovali a podobně. Dobrou noc, dobré ráno, dobrý večer, dobré poledne, odpoledne, anebo taky dopoledne, borci. Mějte se krásně, děkuji, že mě sledujete a čau, kým mělko Joši. Ahoj, Joši, čau.